V tomto videu bych vás chtěla seznámit s jednou málo známou, ale velmi účinnou technikou, která slouží pro změnu perspektivy, pro změnu úhlu pohledu. Je velmi rychlá, já ji velice ráda používám a dřív, než jsem věděla o této technice, tak jsem vůbec nevěděla, že ji používám. Ale jak jsem se začínala zajímat o to, jakou techniku použít, nebo třeba jaký tip vám dát na to, abyste změnili úhel pohledu na dané věci a jak to udělat fakt jako bezpečným způsobem, abyste nešli proti sobě, nešli proti druhým a aby to bylo takové jako odprostění se od těch emocí, které nás hodně často ovládají. Musím zavřít okno, protože tady jsou kupeláři. Tak jsem právě narazila tady na tuhle tu techniku, která je fakt úžasná a ráda bych vám ji tady přiblížila, abyste ji mohli použít ve svém životě a abyste případně měli nějaký nástroj, který můžete použít v případě, že se na situaci nebo na nějakou věc, která se děje ve vašem životě, nazíráte určitým úhlem pohledu, vy nevíte, jak třeba zní. A přitom to řešení leží přímo před váma, není žádný komplikovaný a složitý, ale jenom proto, že nevíte, jak třeba se na to podívat jinak, protože jste hodně v emocích, protože jste hodně v tom svém příběhu, tak to vám brání v tom, abyste opravdu našli spokojené řešení pro třeba obě strany, aby to bylo win-win, jak se říká. Takže pojďme se podívat tady na tuto úžasnou techniku. Tady ta méně známá, ale velmi účinná technika na změnu perspektivy nebo změnu úhlu pohledu je 6 myšlenkových klobouků. A tato technika vám vlastně umožňuje zkoumat problém, který řešíte, nebo vaši situaci z různých úhlů pohledů, ale naprosto jasným a bezkonfliktním způsobem, takže jakoby nemůžete urazit ani sebe, nebo nějakým způsobem nezapřete ani sebe, ani druhé. S touto technikou přišel Edward de Bono. Byl to maltský lékař, psycholog a filozof. Používal ji při své práci poradce u vládních agentur, ale on chtěl, aby se tady ta technika stala praktickým nástrojem pro každodenní řešení problémů i normálních lidí, kteří potřebují řešit nějaký složitý problém, ale nevědí, jak na něj. Tady ta technika se poprvé objevila v jeho stejnojmenné knize z roku 1985. Teď tu knihu máte v obraze. De Bono byl také vynálezce laterálního myšlení. To tedy asi zní hrozně, ale je to metoda nepřímého řešení problémů, často velice kreativním a překvapivým způsobem. Podobně i kniha 6 klobouků myšlení představuje způsob, jak pochopit a prozkoumat různé typy myšlení. Technika 6 myšlenkových klobouků je strukturovaná metoda, kdy zkoumáme to, co se děje z různých úhlů pohledů. Nechápu, proč tyhle ty chlapy tak křičejí. K tomu, abychom toto dokázali, nám slouží mentální představa klobouků někde v naší mysli, v naší hlavě. Takže neznamená to, že vyměňujete klobouky jakoby vy, reálně, ale v hlavě nasazujete jiný klobouk a s každou změnou toho klobouku měníte způsob, jakým uvažujete o dané situaci, která se vám děje v životě. Každý klobouk tedy představuje jiný způsob myšlení a podporuje vás v tom, abyste toto myšlení zavedli do praxe, abyste ho opravdu uplatnili v praxi. 6 klobouků je následujících. První je bílý klobouk. To je objektivní klobouk, který říká, zaměř se zde na fakta a na to, co ti říká rozum, co vidíš, opravdu, co je viditelný ve světě. Pak je červený klobouk. To je intuitivní klobouk, který říká, zaměř se na to, co cítíš, jaký máš emoce ohledně toho, co si myslíš, ale vlastně nevíš. Černý klobouk, to je klobouk opatrnosti. Tady se říká, zaměř se na předvídání negativních výsledků a toho, co by mohlo být na daný situaci opravdu negativní, záporný, jak by mohla dopadnout, čeho se tam vlastně člověk obává a bojí. Zahrne tam prostě všecko, co je negativní. Pak je žlutý klobouk.
To je optimistický klobouk, protože nikdy není nic jenom černobílý. Vždycky je i něco, co je pozitivní, a to je přesně zaměř se na to, co je na této situaci pozitivní, co je dobrý. Když to riskneš, nebo když se stane to a opravdu to dopadne tak a bude to pozitivní, tak co to pro tebe bude znamenat? Prostě zapojit tam i to, co může ta situace přinést pozitivního, co může znamenat pozitivního, co může znamenat jinýho, ale v tom pozitivním směru. Takže žlutý klobouk nebo tohleto myšlení nám vlastně nás nutí k tomu, abychom se zamýšleli i na pozitivními aspekty, nejenom na těma negativníma. Jak už jsem říkala v jiném videu, my jsme nastaveni automaticky na to, že prostě vidíme spíš to negativní, protože náš mozek nás chce chránit od negativních zkušeností, od bolesti a spíš nás jako přitahuje k tomu našemu požitku a k tomu, co je pro nás jako taková ta bavlnka, abychom nedostali nebo abychom nebyli moc zranění. Takže tady ten žlutý klobouk nás právě jakoby nutí taky trošku zamýšlet se nad tím, když to riskneme a když budeme dělat něco jiného, tak že to pro nás může dopadnout úplně jinak a právě pozitivně, nejenom pořád negativně. Pak je zelený klobouk. Je to kreativní klobouk, ve kterém hledáme alternativy, jiný řešení nebo jiný cesty. Je zde volen spíš kreativní přístup a kritikou se zde šetří. Tady není prostě prostor pro kritiku, hodnocení, souzení, pro nějaký předsudky. Tenhle ten klobouk nám spíš říká, podívej se na to bez emocí, odstup, hledej opravdu i jiný cesty, protože těch cest je opravdu hodně a já jsem kdysi slyšela, že vždycky ke každému problému nebo ke každé výzvě, překážce nebo cokoliv najdete minimálně 7 dalších řešení. Takže pokud najdete jedno, hledejte ještě 6. Musíte najít minimálně 7 řešení. Pak je tady modrý klobouk. To je klobouk kontroly, který se používá k řízení a organizaci, jak dosáhnout výsledků. To znamená, že když vy máte nějaké řešení, když už se vám něco v hlavě prostě usídlí a vy se rozhodnete pro nějaké řešení a najdete nějaké vhodné řešení, uvědomíte si, že to vaše řešení je tady, tak v tu chvíli právě modrý klobouk používáte k tomu, abyste našli to, jak to zavíst do toho svého života, jak to praktikovat na ten svůj život. Případně, abyste si udělali plán, co budete dodržovat, abyste neporušovali třeba zásady, které jste si dali, nebo abyste neporušovali to, co jste slíbili, nebo abyste opravdu zapracovali na tom, co jste si řekli, že budete dělat. Například, pokud se budete chtít odnaučit říkat ne, tak v tu chvíli opravdu můžete vymyslet v rámci modrého klobouku, který budete mít na hlavě, to, jak a kdy začít říkat ne, jak to pomalu zavádět do toho svého života. A zároveň, pokud máte třeba nějaký cíl nebo plán nebo něco, co byste chtěli zavíct do svého života, tak vám to pomáhá organizovat, nebo modrý klobouk vám říká, že máte začít organizovat a plánovat, jak toho cíle dosáhnout. A začít hledat cesty, třeba jaký vlastnosti musíte osvojit, jaký dovednosti si musíte osvojit, jaký musíte naopak opustit a který byste se měli zbavit, protože nepodporují ten váš cíl a záměr. Tuto techniku můžete používat individuálně tak, že se zamyslíte nad situací, která vás trápí, nebo techniku můžete používat i v momentě, kdy jste v nějaké nepříjemné situaci a musíte se rozhodnout právě teď a tady, jak tu situaci budete řešit. Během přemýšlení nebo rozhodování si mentálně nasadíte různé klobouky, vlastně změníte ten úhel, tu perspektivu a postupným nasazováním jednotlivých klobouků potom získáváte to hlubší porozumění tomu danému problému, který řešíte. Většinou to znamená, že když řešíte nějaký problém touhletou technikou v předstihu, tak pak budete lépe připraveni na danou situaci, kterou budete řešit a do které budete postaveni. Jak se říká, kdo je připraven, není překvapen. Takže když se připravíte na třeba nepříjemnou situaci, kterou musíte řešit v rámci zaměstnání, nebo třeba tuhletu techniku můžete použít i na pohovor, když třeba jdete do práce a máte jít někam na pohovor, nebo když jdete na rande a nevíte vlastně, jako co si s tím člověkem úplně říct, nebo jak to na vás celý působí a nechcete udělat chybu, tak se můžete tady tou technikou na všechny tyhle ty situace připravit. Samozřejmě, když tuto techniku budete používat k nacvičování nějakých těch situací předem, tak tím lepšími se budete stávat, tím budete mistry v ovládání této techniky. A pak, když přijde nějaká situace, kterou budete muset řešit teď hned tady, třeba v metru, v práci,
tak díky tomu, že budete mít nacvičenou tuhle tu techniku, tak si dokážete zachovat odstup, dokážete odstoupit od té situace, zachováte klid, i když třeba vůbec uvnitř klidně cítit nebudete, ale ta technika a ta dovednost, že si ji tak osvojíte a nacvičíte, tak díky tomu zachováte klid, relativní klid a budete moci řešit ten daný problém s daleko lepším nadhledem, perspektivou a ostatní lidi vás budou mít za úplně úžasného člověka, který dokáže vždycky zachovat klid, klidnou hlavu a dokáže všechno vyřešit. Takže budete za takového jako Kinga. Samozřejmě, když se naučíte tuhletu techniku, tak se také naučíte naslouchat druhým lidem, případně i změnit svůj názor. Nebudete trvat na tom, že to musí být jenom tady tím způsobem a jiným ne, že to musí být podle vás. Budete svolnější k té komunikaci s druhými lidmi, budete otevřenější a tohleto potom může být game changer ve vašem životě, protože se můžete víc napojit na druhý lidi a samozřejmě to je potom přístup k ostatním lidem, k jejich srdci, a k jejich myšlení a k lepším vztahům.